aqui vai ter mais um jocal. Alô, já viu aí? Tchau.
FM. Ďakujete manželkám. Áno, ďakujem. Čau. Prosím vás, koľko stojí tie airbagové vesty? 250 eur. 550 eur. OK, OK. A to je jednorázová záležitosť? Dá sa to nafúknúť? Přesne tak, keď sa odpoutáte od motorky, tak sa to vytrhne a je to v podstate 100%. Jo, neřešíte žiadny nabitý baterky. Tohle, když jemete za 10 let ze skříně na tú vestu, pojedete, budete mít nahoru, odpoutáte sa, tak se to aktivuje. Takže, můžeme vyzkoušet? Vytrhnu, nasimuluji pár a kolega vám nasimuluje dvakrát tímhle testrem. Jak by to vypadalo, kdyby vás trhl nějaký ostrý předmět, třeba spodidla nebo cokoliv podobného tomu. Takže pozor, 3, 2, 1, jdeme na to. Takhle to funguje. V první chvíli cítíte to sevření, jak máte sevření ty vnitřní orgány. Jste zmáčnutej. Když zkusíte hlavu pohnout do strany, do zádu, tak ač máte otevřenou hlavu, nemáte ji správně zapnutou, stejně cítíte, jak by se to opřelo. Vytrhneme, aktivujeme vestu a kolega by zase nasimuloval případy náraz na nějaký ostrý předmět. Může se stát, že třeba i stupačka od vašeho motocyklu vás potká tady do zádu, toto hrání najde taky. Takže můžeme, 3, 2, 1, pozor. Takhle, 100 milisekund, mrknutí oka, plná ochrana krční, bederní páteře a hlavně vnitřních orgánů.
tady cítit, jak vám to už uchází v těchto místech, jak je to před takový ventil. A když si také ještě čáhnete až dozadu, tak je vidět, kam všude jste chráněný. Je to po kostreč, je to po ledviny. A jak zkoušíte teď tu hlavu, tak takhle máte zafixovanou tu krční páteř. V tuhle chvíli máte velkou helmu, máte ji otevřenou, máte jenom takhle tu košili. I také vidíte, jak by bylo schopný vás to ochránit a zafixovat. Takže takhle fungujou francouzský vesty, jestli Hilaj, který jsou na trhu od roku 2002. Jepegové vesty, která je určená na závody, na okruhy, na kombinézu s aerodynamickým hrbem. Tady vlastně máme tu díru pro aerodynamický hrb. Tady jsou strčové materiály na boku, je to všechno z kůže. Tady jsou jak kdyby náhradní slidery, protože to jsou ty nejexponovanější místa pro nějaký takový ty menší pády sklouznutí, který bývá u těch závodníků, kteří jedou opravdu skoro až loktem po zemi, tak ta vzdálenost na to vytržení třeba není, jo? Takže máme nějaký případ, že třeba už padli, aniž by se třeba ještě došlo k tomu potržení. Princip je takový, že potřebujeme ochránit hlavně tu krční a bederní páteř. To znamená, on, když dostane třeba highsidera a z výšky dopadá na hlavu, tak aby ta hlava byla prostě kolmo, aby se nehla. Z toho důvodu je tady i větší prostor pro nafouknutí kolem toho krku. A ještě pro zajímavost, tato vesta má reakční dobu 75 milisekund a tady jak je ten chránič, ten turtle efekt, tak ten je vlastně i tady zepředu. Momička je schovaná takhle po pravé straně. Kožená airbagová vesta Helight Roadster, je to varianta kožené bundy a airbagové vesty, která je uvnitř. Airbagová bunda Helight Xena, je to dámská varianta kožený bundy. Zdravím vás, můžete mi poprosím vás zakývat? OK, zdravím reklamu, já jsem. Děkujeme. Yeah.
Slúži na omývanie všetkého možného od skla, plasty, koža, odmasťuje to. Ako to vyčistíte, tak to rovno mikrovláknom aj vyleštíte, vzniká tam povlak.